si zmačknout doba, ne? Tak můžem. Jo. Tak, odpal rakety. Krokety. 3, 2, 1. Ty vole, jak se to zapíchlo. Já to nějak vybouchlo. Oh yeah. No, to tam malo zadělaný. Fial. Raketa. A hovno se stalo. Dám Co se ještě vys- jednu Jo, ten. Dám ještě jednu ten. Do huby. Pusí do poti. Počkej, to nezhořelo? To ještě žije? Nehořelo, ale tam je ten drátek, tak to možná ještě chytne. To nemá cenu. No tohle je krásný, kdyby Metro, vole. 2 metry pod zemí. Krtek. Jo, nastrž. No už. A teď se Nic. Zbytečně vyvíjím baterky. Tak to dáme dát další pár. Co? Ale to Oh yeah. Deregulovat jí asi žárovky. Překvapivě. Jeden. Perpetuum mobile. Debil. Dělej, jde fouká. Dělej, pouštěj to sem na to, točím to. 3, 2, 1. Zkrát. a teď. Teď se to klidně může stát. To teď už ne, no. Pařník. Párník. Gnusmas. Máš gnusmas? Kokot. No, pál. Víš kokot. Pál. Nemáš se vole na zemi, ty blbé. Vole, kdy ho ta raketa trefila do prdele. Mi to malé mohlo ušit. Někde zadratala. To fakt vypadne, kdyby ho to trefilo někam. Ta raketa. Tady. Okay. Tohle. Ne, není. To bude těžký najít. Ty vole, už mám mokro v botech. Jo, a moc začít sněžit. Za chvilku. Hlavně, že mám podvlíkačky. To by už ty boty mlaskají. Jo. To odletělo to pěkně daleko. Ještě si to dám na šňůru. Hej Lukáš, až budu mít tu GoPro, tak to přiděláme na to. To je těžké jak svíňa. Se nedivím. Jste zemi? Přesně 168 kroků. Až sem to bylo. 68 metrů. 168 kroků, takže to bude takové, no takých 50 metrů. 50, 70 metrů bych to tak viděl. Tak dáme další, ne? Dobrý odlet. Takže test, Video, jak to vyletělo. test číslo 5 vyšel. Pojď. Jdem. Nice. Jak to ještě ten, jak to jenom ještě uprostřed letu. Tak když to nastavíme trošku na šikmu, tak poletí doprava.